Takže čus, vítám vás já, Newfake, u nového videa z FIFA 13 demo. Bude to hraní plus informačka. Takže tak. Takže nastavení si ještě nastavím. Týmy jsou tu Arsenal, AC Milano, Manchester City a Juventus a BVB Dortmund. Když si dáme zápas proti Kemu, například proti AC Milano. Takže tak, já si ještě ten ovladač nastavím, ze začátku máte klávesnici plus myš. A já si dám svoje nastavení. Fko, Kčko, říkám Ečko, Jčko. Časná konfigurace, sehrát zápas. Takže tady máte ještě takéto tréninkové věcičky, nejsou povinné, ale můžete si jich spravit a tím získáte nějakou bronzovou úroveň. Čiže my bychom měli pokusit se dát do takto až gól, alebo lepší trafit terč. Ty vole brdno. Nevadí. Musíte být tento čtvorečku. Jak jsou ty kuželky? Teda kužely ty vole. Čiže tak, ale toto já nebudem robit, protože mě to moc nebaví. A ještě zeslavím komentára. Teda úplně vypnem. Česko si dá na sedmičku. A nechám na sedmičku. Dát si to z diváku na sedmičku. Hudba na sedmičku. Okay. Můžeme pokračovat. Takže jsme u rozehrávky. Můžeme jít. Nasry. Dobre, tak trošku jsem se v tom už orientoval. Skoro go. Stejně ještě si to trošku zeslovím. Diváku nepotřebujeme. 5. Dobré. Či už to je snad poho? Jo, je to v poho. Tak to samé najlepší hra, no. Takže teraz k té informačke. S tými videami, jak to bude, z čeho budu. Mohli jste vidět moje intro, fuck up. Skoro. Intro, které jsem si oné pozadí stáhl. Len jsem to tam napísal, je to jednoduché. Pojďte na takovou jednu stránku, což si nepamatá, fuck up. Takže tak, ty videa z čeho budu, z Minecraftu budu samozřejmě, to už jste mohli dobře vidět. Wow. Potom z Counter-Strike, trošku jsem se zasekel. A z této Fifi možná. A z čeho budete chcet, se pokusím zehnat. Trošku vlastnější bych měl vyprávat. Trošku má divný hlas. Debile. Takže tak. No. Táto hra je taká v pohodě. Uvolníte se jakoby u něj. Uvidíte si zahrajete futbálek. Dneska pršelo, nevím či aj u vás, ty co na mě koukáte. Bokát na mě koukáte. Snad áno. Další ty vole šance, já jsem ji promárnil.
No, nevadí. Pokračujem videa. Co najčastější se pokusím. Hlavně cez ty víkendy, potom teraz už budu prázdniny. Ty vole. Odkopni to. No jemu zrovna ne. Takže co najčastější se pokusím. V HDčku asi. Ke tak ne. Takže to bude asi z tohoto videa všecko, ještě počkáme do poločasu. Potom to ukončím. Toto bylo víc o té informačky, no. No, odkopnuj. Odkopnu t. Nech se povídat. Ne. Perfekt. Takže poločas, já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa.